Dobrý den, jmenuji se Jana Voborská. Jsem průvodkyní na cestě k pravidelnému a radostnému pohybu. Provedu vás počátečními úskalími na cestě k pohybu a pomůžu vám vytrvat. Mou první velkou vášní je tedy pohyb a tou druhou je sdílet s druhými metodu, jak rozhýbat své tělo i mysl a v pohybu vytrvat. Asi tak 20krát jsem s pohybem začínala a 19krát jsem selhala. Tápala jsem, hledala jsem a uspěla jsem. Zvítězila jsem. Díky metodě budování návyků a různým mentálním technikám se mi podařilo vybudovat svoji vlastní metodu, kterou jsem právě aplikovala na ten pohybový rámec. Pohyb se stal mou velkou vášní a radostí. A tak já vás chci pozvat k tomu, abyste nastoupili tu cestu za pohybem. Můžete si stáhnout můj e-book zdarma, Rozhýbejte své tělo i mysl v 6 krocích. Můžete se také inspirovat na mém blogu www.janavoborská.cz a můžete se ke mně připojit také na Facebooku. Moje komunita nese název Báječný život s pohybem. Mějte i vy báječný život s pohybem.